Jsi na ten? Řídíš? Jo, junior řídí. Výborně! Jo, junior řídí. Tamhle Honzík stojí. Hej, jak řídí? Je za Honzíkem. Výborně. Hlavně do něj nenapal. Vedle něj. Hele. Honzík to asi uvařil. Teď se mě nezaráží. Co? S tím lítám po dálnici a pak po poli a pak zase po dálnici. No, tak to my nemusíme. Je nějaká pauza. Tak si udělej kolečko sám. Zpátečku, Rios. Dej mi go. Dík. Já pak koupím. Autě. Vem to chce k Ježíšku, vole, k pozdnímu Ježíšku. Renault. Ne, pořádný gumy, vole. Jo. A já stojím na kameru, protože se mi klepou ruce jako debil. To nemá stabilizátor. Ale já nevím. Jo, má tady někde. A je to. Líbí se mi ten bílej, ta bílá prdel. Hej, tohle je dobrý, moc dobrý. Jak se ti jezdí, Hanzíko? Já už jsem nejezdil. Ty jsi dojezdil proč? No, pojď se bojím, aby něco neupadlo. Já jak to slyším, tak jsem asi taky dojezdil. Hele, No. ten je nasmrtal, ne? Ale ten je dobrý, ty vole. Já už vím, co chci, já chci prostě Renska 19. Pojď to taky už uchladit. Tak jak? Já ne, můžu se svíst. Hele, necháme to uchladit. Mám to chcípnout? Ne. Jenom zapni topení a plný kule. Tak jak se cítíš? Sám jsi se hezky projel? Dobrý. Dobrý.